A jsem zpátky u... Sakra, slyším se sám. Vypnu si to pro ten začátek. Pro další epizody pojďme dohrát tady tu konečně tuhletu hru. A banány. Tohle to nevím, jak bych pojmenoval, protože to vypadá jak si ta... tří oka... ryba, nevím, proč... se teď tak zasekávám, ale... tří oka ryba ze Simpsonu. Kostička. Kostička, malá kostička a kulička. No. Tak jde se zkoušet, co udělá tohle. Nic. Kniha. Umí číst knihu. Děláte si ze mě srandu. Dobře. Chtěl jako přečet si knihu a zdraví šlo dolů. Nevím důvod. Lítlo. Nějaká kulička. Hned je falešný nos. Jestli bude tady něco na čas. To vzít nemůže. Toto. No za páku zřejmě taky, neskusím to fláknout. Míš banán. Ne, kam jdeš? Do prdele. Aha, dobrý. To je asi nějaká jiná chyba. Proč já se tam nemůžu dostat? Proč mě to tam nejde máčknout? Co je zase? Banán je banán, nejde změnit. Krychlička, jak. Tyjo, to je beetle vlastně. Falešně nás taky ne. Proč se nemůžu dostat ty páce nahoře? To mě docela štve jako. Doufám, že to není chyba hry, kvůli který... Aha. Tam jsem ale já nemáčka. Mám to já mačka úplně kam. No. Kdy nikdo sem? Jsem přišel o zdraví kvůli čtení knihy. Co je to? Haló. Tohle mě docela překvapilo. No ale co dál? Ty tudy nemůžu. No tam musím dojít se všema. Tady bylo řešení, tak to u toho poseru smíchy. Můžu ho sníst? Vyměnit, prosím? Obrá zoravě. Ne, neobralo překvapivě. Chodil se ho pod sebe a sám na něm kluz. Všichni se ho vysmáli. Všichni se začervenali, to jsem viděl poprvé takovou animaci. Položím si to.
tady. Všichni pokračili nebo co? Bohužel nevím, co to všechno má dělat. Co mám? Mám jídlo, další knížku, můžu jít ještě tady nahoru, jestli mě to pustí. Prej ne. Můžu si pokecat. Já něčí umíte. Můžu zkusit jednu fláknu. Už to asi fungovat nebude. Můžu zkusit falešný nás. Co všechno postupně povodnáším a poskouším. Podívám se znovu, co přesně se děje. Ty má na se taky takový to. Stačí nám chápat. Přemýšlím. My asi máme nějakým způsobem to, aby nás tam pustil. Teď já nevím, co je správná odpověď. Jestli nějaká z těch knížek, anebo ten banán. Nebo to mídlo. To jsem líbil. Účinek? Nějaký? Dobře, jdem přečítat. Myslím, že mám dost na to, abych to využil. Jo, reakce? Žádná? Tak buď jsem to blbě použil, jenom jsem teď přišel debilně ozdravý. To mě taky těší. Znova. Zase nemají vliv. No akorát si to jde na tuhle a... Jakože budu muset vymýšlet jiný věc. Tady to vůbec nemůžu s ním nic dělat, jakože ta hra mi to nedovolí. Jakože je to asi bugnutý, protože teďko můžu chodit jen pod tím, nemůžu se tam pořádně nahoru dostat, použít tam nic. Udělá jenom banán. Možná v momentě, kdy on se směje, něco dalšího máme udělat. A? To je ta knižka, kterou jsme chtěli výtečně. A bez návodu. Vič. Čarodějnictví. Kladivo na čarodějnice. Že by. Tak, se klik. Vítečně. Teď mi mám málo zdraví. Takže já si načtu další. Proč má všichni jinou barvu? Jsou všichni hnědí najednou? Proč jsou všichni hnědí? A co je všecko? Má vybledlý barvy.
Jo, to jsem si vlastně všiml, když jsem to předtím hrál, že v různých scénách jsou různě ty jejich barvy trošičku pozměněny, se nějak všeho tady dole. Jsem si vlastně všiml, když jsem to stříhal, ty předchozí epizody. NN, G, V, T, T, O. Spokojně na pozadí hraju Ultimu. Tak, plný zdraví. Bývají tři kola. Nevím, kolik je použitelný, tady ten prst. Mince. Z té suchy nevím. Tady je něco schovaného. Můžu si něco udělat? Aspoň to neubírat. Nevím. Něco je? Co je to tady? Se podívej. Haló? Proč tam jde znova, ty vole? Já jsem tam neklikal dvakrát. A zase tam jde, šel tam po třetí. Úžasný. Není na to zbytečně ztrácet to kvůli tomu, že kvůli bubu. Nepůjde tam po třetí? Ne, ale no, používal. Říkám, že tady se někde kouřit nedá. A tady dole něco je. Tam. A nahoru se může dostat. Jenom tího dva? To je věc? Není to věc. Takže je to jenom pro šplhání? Jo, co tady jde? Jdu to fláknout. Ah, páčka to byla. Vejtečně. Ještě jsem kafláknul. Spokojenosti sobě vlastní. Nic. Ten se přepnu na bojovníka, nedaří se mi. Počkat. Já vím, co dělat. Já tam nahoře tu knížku, přestože ji nevidím. Tak, to asi položím, půjdu si pro knížku, teď už ji uslyší. Ať už to bude cokoliv. Kam leze? Ach jo. Staví se pod to. Já rukama, že nevím, jak se dostat. Dobře, tak já tě navedu. Tady by měla být ta knížka. Neříkejte mi, já jsem asi na začátku dal na místo, odkud už nelze vzít. Prosím, vezmi. Uf, jsem psal, že to nebude vzít. Uf. Ježíš, co je zase? No tak ho vyvenčí. Tak ho vyvenčí. No tak jako... Já ho venčím celý den, vždycky, po každý. Posledních 10 let. Jako, taky někdo může vyvenčit jednou, někdo jiný. Však já si na to vzpomenu, když se budu s tím vyvenčit. Že je to můj pes. Když furt mi každý říká, že ho musím venčit já, že je můj. Když ho nevidí. Že je přece můj. Rozesmál ho to a tady něco bylo. No ahoj Maxiku, no ahoj. No ahoj pejsku. No a ty tady nejseš na venčení. Chceš slohla, to chceš hladit.
bude spokojený. Nějaká sebiska. Co se tyho slzy, když to použiju znovu? To tady položím. No jo, pejsku. Já tě chladím. Nic víc se s tím dělat nedá. Takže to zkusím dát dál. Nejde to. Snovu použiju to když. To tvář je tam taková divně daná. Kde něco tady nahoře? Něco tam je. Postala se takhle tak, že určitě. Samozřejmě nebylo zavřeno. Jako hlavně, že otevírají dveře. Zavřít je to už nikdo neví. Pes si začal hrát sám. Dostaneme se ty? Vytečně. Nebo aspoň myslím, že to mělo už jinak. No mám slzy. Kde bych mohl použít slzy? To už nic není, ty obrazy se totiž. Můžu líst na hlavu nebo něco. To se uvedlo. Zkusím okouzlit všechno znovu. Sakryš. Zkusím poučit. Když se mi to teda povede položit, prosím. Je to dává předměty speciálně, specificky na to místo. Já se chci dát sem, abych to mohl tak vypoužit. Ne, pod nic. Chci vzít a jenom použít, to pak už je do... Žádná pod. Můžu tam nahoře projít. Teď už vážně už nemám co dalšího dělat na tyhle obrazovce, takže pokud teď to nepůjde, tak už nevím co. To nevypěl. Hele. Po mně nikdo nejde. To je zajímavé. Teď?
to musím vypnout do návodu, protože zase mě chybí prostě kousíček. Možná, že tam... Ne. Že to předtím nedělalo, jak to zase dělá? No tak netuším, co s tím. Se to má použít na nějakým specifickým místě. Páka, bouchněte do páky. Bude to to je to si promysl. Cože? No to v podstatě to, co jsem dělal, jenom tady to fungovalo, teďka nevím, jak to má fungovat. V levé věžičce je ukryta návnada. Vemte ji a odneste do rozpadlé věže vpravo. Pak vemte misku se slzami. A kam ji tam mám dát? Jako to je tak debilně řečeno. Ano, to už jsem zkoušel, co dál? Tak vemte misku se slzami a použijte je na příšeru, která se chtěla. Mám návnadu. Kam to mám dát? Co s tím mám udělat? Po rozpadlý věži. No, jsem tady. Co? Myslím zase, že jenom jiný návod, ty vole. Ve levé věžičce je ukryta návnada. Vemte ji a odneste do rozpadlé věže vpravo. Pak vemte misku s slzami a použijte je na příšeru, která se chytila na vaší návnadu. Jakou návnadu? No kam ji mám hledat? Kde ji mám použít? To nedává smysl, většinou věci. Mám ji tady položit, nebo co jde, to už jsem zkoušel přece. Hra? Já nevím, co to dělat. Tak já tady budu se skončit a podívat se do jiného návodu, který je napsaný líp. Protože to je... Dobře, já jsem to dověžit, já jsem to všude, zkusil jsem tady všude, co můžu. To mám zkusit na každém pixelu nebo co?